何？お前はもう死んでいる。Tady zdraví, já vás vítám naše videa a dneska tu máme hoši Food Champions Rewards a hoši. Není to jen tak, je tu Gold 1 hoši. Dal jsem rank Gold 1 a přijde s tou pustím, bylo fakt krásné, když jsme třeba 500 like, to bylo fakt super, díky za podporu minulýho videa. Nejsou tam zase takový views, ok, co si budem, ale ty komentáře hoši cením jako svině. Mám tu i připravený 4 balíčky z Division Rivals a potom si otevřeme Food Champs odměny za Gold 1. Nevím, jak se mi povedlo dát Gold 1, fakt nevím, asi je to tím, že jsem byl nemocný a dá se říct, jsem hrál jenom Fifu, ležel v postele, hrál Fifu, takže docela mě baví 20 upřímně, takže možná to je tím. A kdo máte odběr, určitě hoďte odběr, ať se tam hrajete 17k, už se to fakt blíží, a kdo máte follow na Instagramu, tak určitě hoďte follow, pár tady před sebou a blížíme se tam k 2000, což je fakt super, takže tam určitě musíte vidět follow. Jinak tohle video je sponzorovaný legit herním obchodem Eneba, kde si můžete koupit různé hry, třeba Fifu, a když se zaregistrujete přes můj link, který najdete tady v popisku videa, dostanete slevu 1 euro při prvním 10 eurovém nákupu. Plus pomůžete i mně a při nakupování použijte můj kód XLSTRIKE pro 3% slevu, čím mi taky dost pomůžete. Pokračujeme videu, sorry brácho, ty ve YouTube many nejsou. Třeba podívejte se třeba, kolik mám odehraných zápasů, ty vole. Jak se mi povedlo odehrát tolik zápasů, jen si uvědomíte, kolik to je času. Stal se ze mě extrémní FIFA no lifer, co se dá dělat, ty vole, ale goldenička tam je, takže je, to jste neměli vidět. Doufám, že to začerním nějak dobře. A jdem se odřít ty peky za Division Rivals, jsem ve 4. divizi a docela se mi tam asi daří, když teď jsem vůbec nehrál, ale je to pouze z toho z těch bodů, jakoby z Food Champs, takže jdeme na to, mám tu 4 untradable mega packy a máte před sebou teď týmu Revík. Strašně bych si přál Kane'a a samozřejmě Wijnaldum'a, protože mám Premier League squad, který uvidíte v dalším videu, a samozřejmě Leva, hele, neslobil bych se. Za Lewandowského bych se asi úplně nezlobil, co si budem, a jdeme na první mega pack, nebudu to nějak zdržovat. Pojď na to. Pojď pomalu, hlavně pomalu na hřiště. Hele, to je dobrý. Je to něco? Není to Volkova, ale jdem na hřiště, pojď. Jacko, Edin Jacko klasický. Ale Edin Jacko do SBCček. Pohoda, já se nebudu stěžovat. Ještě Dušan tady, OK, takže už je 84 to se hodí. Proto si taky beru ty untradable balíčky teď na začátku, protože ať mám hráče do SBCček. Neříkej mi jajks, vole, oši. Jacko, bohužel Quixel, bráško, valbuje na ty vole, nejmenší hráč na planetě. Co se rád dělat, jdem na mega pack, jinak sorry, mám rýmu trochu, nevím jak, dostal jsem ji teď třeba před videem, úplně random, ale ježišmarja, tak to je trash, ty vole, koho nám dáš, pojď, že zůst něco takový, jo, vole. Jo, masiv, Jordi masiv, týbek hrál předtím za Barcelonu, ale byl asi moc bídnej na to tam zůstat, a Pulisic, ty vole. OK, Pulisic nedostává zase tak tolik prostoru, kolik by se asi zasloužil podle mě v té Chelsea, ale co se ráje, když já mám všechno untradable, to je problém, když máte všechno untradable. Vlastně každý váš duplikát je Quixel, ale tak co se dá dělat, pojď megapack, prosím, něco, trošku, dobrýho, pomalu, ne, to je trash. A Lafont, ty vole, Lafont, ten vypadá furt, tady vždycky mě napadne prostě, že font, jakože font písma, nevím, co to meluju, vole. Jsem trošku retard. Neser mě EA, vole. Pojď, poslední megapack. Ukáže se něco z Division Rivals. Odměn, že by. Pomalu, hlavně pomalu, vole. Hele, jdem. Není to volkout, shit. Německo, CMK, Bayern, Gorecka. OK, Gorecka, to je docela i použitelný hráč, jako kdyby hrál Bundesligu, tak si řeknu, že not bad, není to špatný půl, ale bohužel ho nemůžu prodat. Ale máme tu 83 Pablo Sarabiu a 82 Maguire'a, takže si myslím, že tenhle balíček dost v pohodě, protože tohle stejně dělám pro SBCčka, takže pohoda, to ani nebudu zkoušet, jestli je, protože není. A teď hoši, dostáváme se k tomu, na co čekáte celý tady to video. Food Champions Rewards, neboli odměny. Gold 1, vaši Gold 1, dal jsem Gold 1, nevěříte tomu, já taky ne, ale Gold 1 není nic tak dobrýho, já chápu, že vy tady dáte elite, kteří. Máme tady dva Jumbo Rare Players Packy, už to jsou 100 kápeky, ty to musí být něco dobrý, jako jestli nedostanu ani jednoho walkouta, tak budu naštvaný, vši. Fakt z 200 kápeků prostě chcete dostat walkout, aspoň jeden, ty vole. A tohle už je, pojď, Lewandowski, Kane nebo Wijnaldum, ježiš, prosím, ty vole, pojď. 1 ze 4, tak pojď, vole, pojď. A Kuňa? OK, jako nepoužitelná karta pro mě asi, ale tak
co se dá dělat a pojď. Prosím, ty vole, pro tohle jsem hrál, pro tohle jsem vyhrál těch 20 zápasů, pro tohle jsem rageoval, házel joystickem, ty vole, pojď. Prosím. Kim Shin-wook, ty vole. Kim Shin-wook, já myslím, že za to jméno si zaslouží, abysme ho vzali. Kim Shin-wook, jdeš do týmu, ty vole. Tak doufám, že mi si to kábek teda zpravej náladu a to jako dost. Protože tohle oši. Ne, vole, ne. Pojď, prosím, ale 100 kápeky, vole, jestli nedostanu nic trošku dobrýho. Pojď, hoďte like, hoši, hoďte odber, hoďte follow na Instagram pro tuhle chvíli, pro tenhle moment. 200 kápeky, pojď, prosím. Jumbo Rare Player Spec. Pojď. Walkout, prosím, walkouta, prosím. Jdem pomalu. Není to walkout, kámo. Česko, vole, Pavlenkis. Ty krávo. No Souček, ty vole, dobrý den, Souček, dobrý. Hernandez, 92 pace, pojď, prodej se, vole. Hele, Berín. Aspoň něco asi možná. Tak první stokápek, která jako výborný, ty vole. Pojď, prosím, já už nic neočekám, ale fakt toho walkouta, já bych jednoho walkout jenom, ať to tam vidím, ty vole, prosím, pojď. Jdem pomalu, prosím. To není walkout, vole. Vydal, vole, oni mi dají Vydala. Ne, to není ani Vydal, to je... Já oficiálně přestávám hrát, vole, víkendovky, děláte si, kámo, prdel, vole, do p***e, k***a. Ty krávo. To jsou strašný odměny, joši. Podívejte se na to, ty vole. To jsou strašný odměny. Gervinho, the legend, vole. The goat. Můžeme to někde vysvětlit, co mi to právě popadalo. Tvé Arangis, vole. Nemohu mě tam panout ten Vidal aspoň, ty. Docela krutý reward bych řekl na to. Že jsem dal gol deníčku, jako myslím, že docela banger. Pro tohle prostě hraješ těch 30 zápasů, vole, pro tohle prostě se nedvuješ, hází s joystickem, vole, diť. Diť jo. I když jakoby upřímně nic jiného na práci jsem neměl, protože jsem byl nemocný, říkám to 150, ale je to tak, ale upřímně bych si možná zasloužil něco lepšího než 83, 84, jako ve 200 kábecích. OK, EA. Můžeme napsat do komentářů, co vám padlo z vašich odměn z víkendovky nebo z Dimension Rivals. Tohle asi vše, já doufám, že se vám video líbilo, pokud vám nechte nechat like, pokud ne, dejte dislike. Budu strašně rád za odběr, ať se sem hnedci 17 000, což už je jako fakt pro mě extrémně velká hranice. A hlavně hoď follow na Instagram, je to nemá extrakce, nemá tady před sebou. A tam se blížíme k 2000, takže tam určitě hoď follow. A jak říkám, doufám, že ti padlo něco lepšího než mě, protože tohle byla bída, vaši bída. Takže u dalšího videa. Čus.